Ramazan a to kde koupit? U Hakars, kámo. Ty si chce kolo koupit? Vidli se, tady tlumy, tady brzdy a viso. Kolo, toto umí, tvoje auto ne. Já musím takhle balit holka. Ale auto je rychlejší ve městě, já potřebuji být rychlej. Kolo, zrychlej si. Auto je rychlejší. Kolo. Auto. Kolo, zrychlejší. Tak si dáme závod. Kdo prohraje, půjde do Mekáče, koupí si zmrzlinu a dá si celou na ksicht. Ok, nevazí, může být. Let's go. Uherském Hradišti, kde bydlím, sídlí i firma UH Cars, která mi na 3 měsíce půjčila tohoto krasavce. Jedná se o Opel Corsa, která je ovšem komplet v elektrice, což mi dává značnou výhodu do města díky své rychlé akceleraci. Do karet mi ale nehraje fakt, že pojedeme v Brně. Trasa povede od stadionu Lužánky, následně přes park Lužánky, Janáčkovo divadlo, hlavní náměstí a centrum a cíl nás čeká u hlavního nádraží, kde si musíme ve stánku koupit klínek pici a tím náš závod končí. Do karet mi nehraje taky to, že leduje na kole fakt profi. Na tomhle kole. Terén a rychlost mu rozhodně nejsou cizí. Konec keců, dej tu odběr, ať ti neuteče další video a pro další takové video 10 000 lajků. Užijte si závod. Tak co, těšíš se na zmrzlinu? Ty se těšíš, ty nemáš motor. Bráško, si co neslyšíš, ale tam je tak 100 koní. Jdem na to? Jdem na to. Tak let's go. Zmejde! Opa! No běžte. Tak pojď, baby. Nesnáším kopce. A jdem, ale předpisy. Kámo, první červená. Tak to je v řití, pojďme. Má, to nevypadá dobře, to nevypadá vůbec dobře. Už na startu. To je peklo. Město nespolupracuje. Ne, čum na to, oni pustili ten druhý. A jdem. Jsem odbočovacím? Já nevím, jedem. No, pojďte. Jasné. Lužánky. Jež, tady pustí lidi. Vůbec nepouštějte dneska. Dneska budete úplně neonodvočuje, ne! Uhu, downhill. Ty vole, schody. A jeden. Tu si děláš sám důvodu, vole, ne! Haha, kolo rychlejší. Šmejde! Sakra, tudy. No, tak to jsem zvědavej. Je to vyrovnané? Uvidíme, kdo vyhraje. Tady ho mám, on pojede ty Lužákama a já pojedu pěkně rovně, dokud nechytnu nějakou červenou. To je základ. To je základ. To si děláš srandu. Čau, holky. Razlena. Bráško, to je nápad jet v Brně ve špice. Důležité se nevzdávat. Kámo, to si děláš srandu. A aspoň má paní pěkný jazadek. Ty vole, pivo. Let's go. Jdem, zelená. Kurňa, ale já jsem si jel na trasu. Jsi normální, jako. Červená. Nepřeje nám to, ale vůbec se nevzdávám. Haleluja. Prosím. Pardon. Po frfu? Círky jezdím bez neho. Co je? Týma opera. No jo. Opa! Proč je tu tolik lidí? Pardon. Já byla, tady se nejezdí na kole. Pojďte teta, onem, já mám hlavu. Sorry. Jo, přesně tak, pojďme trubit. Teta, už tady stojím dlouho, sorry. Pardon. Ty ma hleduj. Haha, jsem ve vedení. Tak to budu muset máknout. Ty vole, zákaz jezdu. Ne. No dobře, no, držte se. Toto je hasiči. Kámo, tady mě úplně skluče srdce ze všeho.
Hopa, dáváme opět sport. Mám radši zelenou, teda upřímně. Ale je vedro, takže ledový podle mě nepojede na plný výkon. Dej tady like a dej tady odběr. Kámo, každý týden dostaneš jedno nebo dvě super videa a nemáš odběr, jako já nevím, no. Já tady čekám teď teda na zelenou. Jedem! Odbočte už! Kámo, ale mě už nedbočí, tak já tady mám další červenou. Jeďte! Ono by to bylo fajn, kdyby tady nebyli lidi blbci a odbočovali jak mají. Už nebude zelenější. Tady už je jenom rovinka. A tomu dám trošku tady. Bráško, podle mě Brno má nejhorší intervaly na světě. Kamkoliv na jakýkoliv semafor dojedu, tak je červená. Nedívaj se, slečno, nedívaj se. Spěchám. Hej, pesno! Kokos, to bych potřeboval teď takový motor koupit. Yes! Bomby, bomby! Kámo, tak tady si myslím, že jsem nahnal jako prase. Tady už jenom pojedem. A jsme ve finiši. Ty vole! Tady 60. Reálně si myslím, že vyhrávám. Musíme někde zaparkovat, rychle tam doběhnout, koupit si pizzu. Ale červená! Cyklisto, se sedni z kola! Drž se, kámo. Běž už, no, když běž. Proč stojí? Přesně tak. Uděláme tady z toho Bangladeš. Jeďte! Už se zaparkovat někde. Já závodím, no, tak závodím. Tam si každý si dejte svého. Tady koště. Yes. Parkujem. Pojďme na to, myslím si, že to mám v kapse. Poslední 50 metrů. Kámo. Yes. Děkuji. Takhle pitná vítězství. Kámo, kde jsi? Nechle na to z Brzku. Kámo, jak to tady jsi? Hodně dlouho. Kole je rychlejší. Já jsem ti to říkal. Kámo, jsem si stihl všechny červené v Brně, pustil jsem všechny lidi na světě. Jdem na zmrzku. A ještě než půjdu na tu zmrzku, tak jenom taková technická informace. Na takové video by se potřebovali aspoň 100 kameramanů. Takový budget nemám, takže jsme to zajeli dvakrát. Jednou na čas a podruhé pro záběry. Chtěli jsme, ať z toho máte co největší požitek, není to jenom z GoPro, a to se myslím povedlo. Jo, a naše opravdové časy byly 11 něco. 16:32. Já ti to říkal. To je rychlejší. Jdem teprve natáčet. Ale lidi to mají až teď na konci, no. Takže leduj respekt, brácho, protože za ten den si fakt máknul. No a vy si užijte zmrzliny. Dobrá práce. Já děkuji, že jste sledoval video. Vedu díky. Kolo opravdu vyhrálo. Vidíme se příště. Tady. Že má úcta. Jaj. Krásnej. Nedal like a odběr, jsi blázen. A je za večerku, prosím like. Yes.